6 tady má se Seur, 1.24 vítejte u 5. partu z Let's Play na hru South Park The Stick of Truth. Minule jsme osvobodili Craiga ze školy, no a dnes nevím přesně, že jsem se úplně rozhodl, jestli teda pojdeme na vedlejšáky nebo hlavní, myslím, nevím, ale budeme se tady by měli být tím, jak se jmenovali, nevím, takový ty černý děcka. Nemyslím to jako, že pleť, ale... There's this cool old dude who sells clothes on the other side of town. Okay. You we don't hang with clothes. Go get the stuff to look like we do. Stop it. Tomáš. Už jste. Okay, tady můžeme turné jít. A to bude zamčené. Okay, a přesně. To bude myslím v misi. Ale... Okay, hezkou hudbu máte. Počkej, co? To se mi opravdu nezdá. Já tady přece mám toto. Já tady mám toto. A mám tady na to i nějaké hezké věci. Damage perfect attack. To je fajn. To bych si to mohl dát. Já. Okay. A v tom případě mám asi i tady, že? Ono se mi to úplně neuložilo. To je trochu blbý, no, ale já jsem tady dělala jen tyhle ty věci. A nic jsem tady neměnil, že? Jo, přesně. OK, tak to je paráda. Tak jo, teď to má takovou krásnou smradlavou auru. Tam ten můj obrovský klacek. Dobře. Sama bych se mohl vypořádat. Mohl by jsem. A asi to udělám. Pojďte na to vši. What are you looking at, pussy? Mně říkáš pusy, ty jsi moje pusy. Ne, ty počkej, to jsem řekl trochu blbě, ty nejsi moje pusy. Ty jsi typová samostatná pusy. You're straight tripping, kid. Okej, okay. Jsem ještě ká... Sakra, to jsem... Tak to jsem vůbec teď nečekal. Dobře, přijíme prvně tebe. Ow! Ježíš, já jsem mama. Tak jsem si to vylepšil, mohl jsem hrát na jednu ránu, no tak nevadí. Vidíte vás to oba? Ne, tak to udělám radši takto. Nebo, na koho to jo? Tak na dělá i takhle. Super. Paráda. Sakra. S nima klukama. No nic, tohle by ho mohlo dodělat. Ajum. Dobře. Každopádně je to nejde, že asi takhle. Ale, Tak dáme, tomuhle dáme perfect attack. Pojď, Buttersy. Paráda. A tohle už si nevyřídíme. Pojďme na něj nějaký ten... Tak to jsme vychytali tohle. Parádní zápas. OK, můžeme se podívat. Ne, to jsem nechtěl, moment. Co pak máme tady? Tady máme něco udělat, ale to myslím ještě neuděláme. Tak na tohle bychom se opravdu mohli podívat. Dobře, tak na to jdeme. Na tohle jdeme. Jdeme vyčistit tu věž. To bychom si teďka i dal. Takže jo. Proč ne? OK, paráda. Dneska už jsem natočil 3 díly z toho South Parku, tyjo. A pořádně to ještě neomrzelo. No nic, jdeme na to. Tak pojďte. Ten závěrečný boss, mě to první potom bude nejhorší. Mluvské dítětko. Dobře, takže... Jo, vy to máte stejný. No dobře, když myslíš... Dobře, já tady dám toho, no? Dobře, hodně mu to dalo, no. To je fakt sám. Zkoušíme tohle a ono... Feel my righteous fury! Paráda!
tak to bylo úplně nejvíc. Ty krásu. Tak Butterse, teď se předvedl hodně. Haha, dvě věci. Paráda. Butterse, jdi na něj. Paráda. A teď ho už neuděláme my. Takže tady máš pěknou smradlavou. A jasně, že jsme vyhráli, Butterse. To je samozřejmost u mě. Okej. Paráda. Jdeme dál, Buttersíku. Shibora chce ven. Já jsem nechtěl zmlátit Butterse, no nevadí. Tak jo, jdeme na další. Prvně vyřídím tebe. Parádně mu to opět dalo. Teď přemýšlím, když udělám toto, zasehne... Ne. Takže uděláme jen toto a... Vyřídíme tohle. Paráda. Oh, I'm sorry. Sakra. Dávaj hodně, když... Když už něco dají teda. Jinak jsem samozřejmě tak úžasný, že se jim to vůbec ještě nepovedlo skoro. Paráda. Use it for your work. Tak jo, Butterse, dáme si s ním hrát. Přece jen je to náš kamarád. Tady máš další jednu smradlavou. Ano, ten dostal taky fajnovou. To se fajnové rýmovalo. O, mám. Tak to vypadá úplně luxusně. Ukáž, to je ten dobrý, že? Ty krásu. Tak ten je jo dobrý. Ještě s tímhle. A můžu si na něj dát, jo můžu. Paráda. Tak to je teď nejmocnější look, tyjo. Jako ještě ohnivé, tyjo. To se nezhodím. Tak nevím, tyjo, co. Jo, asi tady, že? Jo, ale potřebuju k tomu nějaký klíč. Což asi od někoho získáme, hádám. Jo, aha, to je ten další. Oh, paráda. Skra, aha. Tady dělám takovou kraviny. Výborná hodba, opravdu. Dobře, jdeme dál. Na další patro. Vůbec nevím, co to udělalo. Ale dobře. Oh boy, a door puzzle! OK, tak si pojď. Pojď si pro ní. You sure about this? Jsem si jistý, Butterse. Jsem si jistý. Pojď na to. Parádně dostal. Butterse teďka jednoho vyřídí už. Že jo, Butterse, jsi... Feel my righteous fury! Jsi ten úžasnej. No jasně, tak double. Opětně. Říkal jsem, že toho uděláš víc, hošku. Tak já si tě omráčím, moment. Paráda. Ah, Cure Potion, tak to se hodí. Paráda. Yeah, tak to se nepovedlo. Tady máš jednu smradlovou, fajnovou. Paráda. Vyjde to hodně, teď mám hodně dobrý zbraně. A i tam luk, a i tu palicu jednu. Už mám strašně hodně Cure Potionu, se rozvírám. Dobře. Tady by měl být už každou chvíli boss. Mám ten pocit. Super, konečně nějaký health potiony. Oh, ty očička mu svítí. Potřebujeme tady doplnit darčí ocas, či co. A ten nevím přímo, jak získat.
Krci, něco jsem tady asi vynechal. Dámy a pánové. Zkusíme to všechno osvět. A tady je klíč. K té bedínce. Tu sice. A ten tak úplně nepotřebujeme. Jak se to mám dostat? Jo, aha. Ráda, tady asi pro tu bedínku, ale... Okej. Okay. Tady bude asi ten, ne? Ne. Flaming Sword Pitch. To vypadá zajímavé. Sakryš, tak teď nevím opravdu, kde je ten ocas. Každopádně takhle opětně odpálíme. Něco jsem opravdu musel minout, ale nevím co. Každopádně by to mohlo být někde tady. No, tak to vypadá, že ne. Krucinál. No, kruci písek. To se nedělejte srandu. Odpalil jsem všechno, ale to asi nic neznamená, hádám. Tak co na páčku? Tak já... Aha! Ježiši Krista. Já jsem slabý. No dobře, omlouvám se. Toho jsem si nevšiml. Jasný, toho jsem si opravdu nevšiml, ale nevadí. Jsme tu. Dáme to tu. Jo. Poslední. Tak pojď, pojď. Ty kráso. Tak, teď to bude úplně nejvíc. Teď se dívejte. A to je jeden prostě toto. Ty, no teď. To je prostě jeden. On útočí jako jeden. Zkusí, no, vidíte? Mongolská horda. Krásný. To co? Já jsem nedělal tu abilitku, aha. No kruci písek. Tak to jsem hodně poká. Víme co? No tak ty jo. My blends, to je dobrý. To si taky vem matrasy. Parada. By the hammer of Venus! Parada. I'm sorry. You're straight tripping, sir. Dobře. Další hlavka už poušen matrasový. Protože on to jinak nepřežije, Hošan. A kruci. Tak, pojďte. Tak to bylo... To bylo hodně dobrý. Ovšem. Takže my teďka za potřeba dáme mega ránu. Teda jsem nestih. Tak, kruci. Ale to se to bylo. To snad není možný. Dáme jim nějakou tím lukem. Tak ta byla jaká, ty kráso. Patry si dodělej je. Jasně. Dobře, dobře, a je to. Well, not being grounded was nice while it lasted. O sakra! Ježiši Kriste! Utíkej, matrzy! Na map od Luis Bensu! Nechce mě, já musím utíct! Vy nejste normální. To má být ty celku zpěta! Kruci.
No s váma, chápete, že tady se to stane zrutí, ale dobře no. No, tak tebe tady mugnu. Děkuji ti. Feel my righteous fury! Patrici. Musíš to vyřídit co nejvíc, Patrici. Vkládám to bez spoustu nadějí. Polihu! Dobře, Matrsi. Zvládla si to na jedničku. Jedině. Tak, tady po jednom. A Matrsi teďka dodělá na druhého. Joj! Sakra. Jsem se skončil. Pokakal. Nehodí. Co se spraví? Tu máš. Well, gee whiz, I hope I level up! Ty máš level up, nebo co? Ještě ho kradem, přeci to tady nemůžeme nechat. Dobrý, a mizíme. Tak to byl dobrý vedlejšák. Teď ten úkol nerozdáme. Ty krása. To je mega. Trochu se to seká, nevím proč. Samovám. Ne, neotravuj mě. Stíš jsem to. Jaj. Dobře. Paráda. Okay. Tak jo, pane Kime. There you go, kid. All this shitty chicken you can carry. You do good work. I'll help you fuck up Mongolians anytime you want. Not bosses, though. They too tough. You call me with this. I give you one per day. Jo, paráda. Ty jsi získala to jeho pomoc v boji, že? A máme perk. To je dobré. Samozřejmě, to je dobré. A co si dáme? Tady by se hodilo toto. A toto vše. A to poslední věc, co si tady... No, já si dám teda toto. To bude vhodné. Jo, to je ono. To si zavoláme a boj je už vyhraný, takže jdeme na to. Kruci, jsem se, že uniknu, no, tak vás tam stejně už pohodíš, co? Scared? Já se tě nebojím, fakt ne. Vy jste ještě takový ti pohodový, hele. Takže vás se fakt nebojím. Ty se tady hází, ještě, zase ta nečekaná střela. Sakra jste ho. Jo, jsem on, to mi nechci. Ale jen byste věděli, vypadá to prostě takhle, čeho zavolám a on tady prostě všechny rozseká. Come on! No tak jo, no, když chceš. Pojď ti tady sejmu druida. Nebo kdo to je? Paráda. Matrsi, vím, že asi nedoděláš. By the hammer of Betis! Ti věřím. Dobrá byla. We'll see if it works! Sakra. No nevadí, stejně už je mrtvý. Tady máš, chlapče, jednu smradlavou kojnovou. Výborně. My jsme velmi dobří, Patrsi, to víš. Když už nejsi teďka s Cartmanem, tak už je to nějaká jiná liga. Dobře, jdeme na hlavní misi. To bylo takové odreagování. A hlavně jsem to chtěl už udělat. A udělal jsem to, takže výborně. Dobře, jdeme na to. A sakra, mě ještě po oči, nehorázně. No dobře. Jsme tu. Dobře, paráda. Můžu něco prodat? What you? You and me to fight with you? Okay, this paladin is ready to kick some ass. Sakra, já chci prodat. Welcome to our base. All are welcome here, even those with chronic medical conditions. Ježiši Kriste, no tak jo. Gentlemen, thanks to the new kid, our entire army is assembled. It is my belief that the new kid deserves to rank up in level. To honor his efforts, he will no longer be called douchebag. New kid, I hereby dub thee Sir Douchebag. Congratulations. Tak to ne. Já už jsem pan douchebag. But now it is time for us to take back that which is rightfully ours. A carrier raven has come with news that the stick of truth has not yet been taken to the Elven Forest.
It is in the possession of the Bard. The Bard? Oh god, not the Bard! The Bard is a level 10 drow elf who can use magic to enchant and destroy his enemies. Are you ready to continue your training? Then make haste to the training grounds. Já, jasný. OK, já jsem dostal nějaký push dagger. Prosím vás, já už mám jako ole trochu něco jiného, jo? Tak jako, já už tady mám něco trochu lepšího, než vy mi tady nabízíte, hoši. To chci taky to svoje, tady chci taky to svý. A tohle, co se týče tohohle, tak si to nechám. Navíc to vypadá nehorazně drsně, co? Beu, je ty krásy. Dobře, You want me to fight with you? Okay, this paladin is ready. I'm going to teach you how to use a ranged magic attack. It's not easy. But being able to cover a spell from a distance can save you in battle. Allow me to demonstrate. Yeah! Let me show you one more time. Watch closely. Yeah! You see how it works? Now you try. Way back from where you're standing. Cut the magic, throw it at your opponent. Parada. Yes, yes. But now let us see how you fare against a real opponent. Okay, to mě fakt baví. Nagitin, could you come help us with something? Jo, Scotty, pojď sem. Scotty, pojď sem. Hey, Scott, could you spar with Douchebag real quick? Pojď sem, Scotty, pojď sem, Scotty. Něco tady zkusím. Now, Douchebag, cup a spell. Něco do tebe zkusím. Scotty. Tu máš, Scotty. Udav se ty šišlavej skoťáku. To se mu dal. Výborně. Karne se zahníhněl, takže to je úspěch. Opětně to nemáme používat na koule. O já vím. If the carrier ravens are correct, the bard is hiding out at the inn of the giggling donkey. We must find him before he's able to take the stick back to the elven forest. Let us find the bard and bring him to justice. Make haste to the giggling donkey. Jasně. Dobrý. To by bylo asi pro dnešek vše, protože tahle mi se bude na dlouho a to už možná dneska nestihneme, takže dneska možná to bylo kratší. Ale za to tak jo, určitě to bude něco prodám. Třeba tyhle věci. No, toho je. To bych si mohl prodávat, no, trochu jinak, ale... To je trochu takové otravné, takže tohle udělám takhle rychle. Nebo se aspoň pokusím. No to bych byla rychlejší toto. Jo, dobrý, to takhle doděláme už rychle. No, a je to. Ale už jsem nehorázně bohatý, to jo. Noob Hammer, jo. Co si děláš srandu? Dobře. Potom jsem zrovna netoužil, ale zajímavý. Hele. Co si koupím? Ale... Potřebuju trochu vidět... Tak... 8... No. A já nevím. To teď nevím přesně. Kolik je armor. How may I be of service? Here's what we're selling today. Co koukáš? Co ještě máš? Deal! Já si to koupím úplně všechno. A uvidíme. Tohle není ještě tak dobrý a... Jo, to jsem jednou už měl a to mi připadá lepší, toto. To je takový sice zajímavý, ale je to poměrně... Nebo víte co? Ne. Já teď přesně nevím, co to všechno udělá, ale ne, nechci to radši. Ještě mu to pomáhá. Jo, jasně.
What are you selling? Ne, ne, to jsem nechtěl, i když tohle bych mohl. Vlastně to prodám úplně všechno, ty zbraně a equipment, to všechno můžu prodat. Paráda, takže to bude pro naše všechno. Pokud máte tady rádi internetovky, v popisu videa budete mít Good Game Empire a King's Age. No, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, co by se mělo zlepšit, napište do komentářů. A nám s výhledem na South Park vám děkuji za zhlédnutí. A s prdem. Čau.